Základní škola ve Straškově Vodochodech slaví 60 let od svého založení a při té příležitosti pořádá v sobotu 20. května slavnostní setkání bývalých žáků, pedagogů a široké veřejnosti. Přijďte si společně zavzpomínat a nechte se znovu provést školními interiéry. Slavnostní den bude zahájen v 10 hodin na školním hřišti. Následuje bohatý program, který vyvrcholí v 18 hodin taneční zábavou se skupinou Gradace. Na oslavách je zajištěno občerstvení, skákací hrad a prodej upomínkových předmětů.